Chtěl jsem natočit intro a pozdravit vás, ale dívejte, co se děje s tím kolem. Tomu autíčku se vůbec nelíbí, že jsme ho ukradli z Rocket League. V každém případě vás tady vítám i se splašeným autem na zádech. Dneska se společně podíváme na tajný quest s gnomama, kteří zase kujou pikle. Jak jsem byl nemocný, tak jsem bohužel první část tady těchto questů prospal, doslova, takže jsem o tom nenatočil video, ale v komentářích mi každý den skoro píšete, abych o tom udělal video. A máte pravdu, nebudu to už dál odkládat, protože třeba po dalším updateu přibude další kus příběhu a já nechci, aby jsme to potom museli dělat všechno najednou. To by v tom byl potom strašný binec. Takže se na to vrhneme ještě dneska a povíme si příběh o trpaslíkách a o tom, co zase vymýšlejí za zradu. Vše začalo tím, že se na mapě objevily banery s pozvánkou pro všechny trpaslíky na jejich sešlost, kde se měli dozvědět o novém super slurp juiceu. Tohle setkání se konalo na zapadlém místě na jihu mapy a potom, co jste tam dorazili, jste byli svědky hrozné nehody. Sud se slurp juicem vybuchl a s ním i gnom z plakátu. Chvíli se nic nedělo, ale po posledním updateu se tento nový napínavý příběh rozjel na plné obrátky. Challenge, které vám teďka ukážu, už si můžete splnit taky a získat tak docela snadno expy navíc. Trpaslíci pracující pro super slurp společnost, kámo, to jsem právě řekl tři slova, které začínají na S, to je fakt problém. Trpaslíci pracující pro super slurp společnost se snaží nalákat nové členy, aby jim pomohli s jejich zákeřným plánem na ovládnutí mapy. Vaším úkolem je rozbít gnoma, který je verbuje, a za odměnu dostanete 20 000 expů. Další úkol je dost nebezpečný, protože se vydáme přímo do jádra území našich nepřátel se špičatými čepicemi. Jejich doupě je dobře schované v tajné místnosti opuštěné šedou pevnosti nad Weeping Woods a za jeho nalezení dostanete 20 000 expů. Na první pohled jde vidět, že celou operaci s nebezpečnými slurp barely řídí z tohoto místa. Jsou tu plakáty, nebezpečné barely a dokonce mapa s jejich dalším plánem útoku a pěti vyznačenými místy, na které se za chvilku vydáme, aby jsme zabránili katastrofě. Všimněte si taky vypsaných prvků na tabuli. U je uran, P u plutonium, což jsou radioaktivní prvky, které se používají při výrobě atomových bomb. Třetí prvek je vodík, který mají trpaslíci zakroužkovaný, jako by jim dokončení jejich plánu chyběl. Vodík se spolu s radioaktivními prvky používá na sestrojení vodíkové, tedy termonukleární bomby, která je ještě silnější než normální atomovka. Což je dost děsivé, protože s atomovkama si zahrávali naposledy i korálci z našeho dalšího mini vedlejšího příběhu a víte, jak to s nimi dopadlo. Úplně zničili celou svou civilizaci a stali se z nich napůl roboti. Což mě přivádí k dalšímu objevu. Trpasličí vůdce totiž není obyčejný chlapík, ale robot. Dívejte se na něj. Tady něco nehraje. Rozhodně to bude mít co dělat s korálky a jejich přeměnou. Možná se snaží zlikvidovat i zbytek světa a napadli druhé nejmenší obyvatele ostrova. Jestli to je pravda, tak by si medvědí rodinka měla začít dávat pozor, protože jsou další na řadě. Jestli někdo víte, kde se na téhle nové mapě ukrývají medvědi, tak je radši běžte zkontrolovat. Zlý robopaslík se úplně vymknul kontrole a dokonce si ve svém skrytém doupěti vytvořil i tři robotí ochránce. Co všechno ještě tento tajemný inženýr dokáže, je mi záhadou, ale rozhodně je to někdo, koho nesmíme nechat bez dozoru. Teď vám ukážu, co plánoval na mapě. Na tuto část úkolu musíte být v normální hře. V Team Rumble z nějakého důvodu nefunguje. Vydejte se k vrchnímu komínu ve Steam Mystics. Najdete tam partu trpaslíku s jedním z toxických super slurp sudů a hromadou výbušnin. Seberte jim C4 a vydejte se přes komín a rift do Craggy Cliffs. Pod Fistikovou restaurací tam na vás čeká prácička. Trpaslíky s bombou najdete i u hotelu ve Svety, v Holy Hedges v zahradních potřebách a poslední zmanipulované gnomy zastavíte pod mostem s rybu dodávkou v Misty Meadows. Doufám, že náš zásah do robopaslíkových plánů bude stačit a zachráníme mapu. Nezbývá nám, než si počkat na další update, který by měl být už za pár dní, takže se těším. A dnešní video ještě nekončí, vydám se totiž do Solíček prozkoumat jeden dům na mapě, který speciálně upravili a pokud se poštěstí, tak dám snad i vin, takže hlavně nikam neodcházejte. Někdy v době, kdy přidali do hry challenge z Rocket League, no tady přibylo i tohle nové místečko, a je tam taková zajímavost, kterou vám chci ukázat, protože to fakt stojí za to vidět. Oh, hele, nahoře je i dáreček. Počkej, tam rovnou zajdu. Dáreček jsem ještě neměl. V téhle sezóně. Tohle je první nová věc? A
je to speciální auto, já vám ho vyvezu ven, abyste ho mohli pořádně obdivovat. A je to Rocket League auto. Dívejte na to. Special spolupráce s Rocket League, jejich Lambo. Dále tady máme plakát v garáži Rocket League, samozřejmě. Mě zajímá, jestli dárek odpalí benzín. Jolu. Vypadá to, že ne, dobrý. Ale dostali jsme za toho Oscara. Tak a úplně ta nejdůležitější věc je tady tohle místo, kde máte dvě auta, které vlastně můžete mít jako backbling, pokud splníte všechny challenge v Rocket League. Vypadá to, že tady žije prostě nějaký Rocket League šampion v tomhle domě. A ještě u toho hraje hudba z Rocket League, když se k tomu přiblížíte. Což je mega cool, líbí se mi. Mohlo by Epic Games dělat takovéhle spolupráce s jinýma hrama časti. Nebo Epic Games teda, Fortnite. No a všude tady domě jsou prostě Rocket League plakáty. Oh my god, to začíná být divočinka tady ten loot. To je dobrý barák, tyjo. Doplním tohohle darebáka červeno-bílého. Frčíme do zóny, která je samozřejmě až na druhé straně. Oh, typek. Když se já boost. Lol. Já to boostoval jako v Rocket League levým tlačítkem. Ach jo. Jo, oni Gorgers, chudák. Oh. Karl Cupcake. Oh. Teďka musím s vámi bojovat já, jo? Z toho nemám radost teda. Hele, Karle Cupcakeu, co jsi tady měl? Vezmu za toho snipera. Oh my god. Hej, nech mě. Oh bože. Kam já dostal naložíno jako prase? Nedím se, že Karl Cupcake měl taky takový problém. God snipe. Hej, nope. Akorát jsem se prozradil. Hahaha, 35, let's go. A tamhle dáreček. Já chci dáreček. Už je druhý dáreček tuhle hru. A, jenom LMGčko zase. Kámo, teďka budeme brutálně rychlí s Wolverinovými drápama a chili papričkou. Jsme jako Fortniteovej Usain Bolt. Kdyby byl ještě trošičku rychlejší, tak už se dokážu teleportovat. Tam někdo byl. Jako klidně bych si po něm mohl zaběhnout, že? to by mě stálo jenom chvilku, ale on se určitě bude schovávat. No tak dělej něco. Hej, dík. Kolik tam je lidi? Je za mnou? Zastav se! No, ty tamta, co jsem předtím zkoušel snipnout. Máš něco zajímavého? Asi ani ne. Necháme si volva. A helme se, to je ta, co nám utekla. Dostala to, co si zasloužila. Kde jsi? Překvapko! A tlustou pumpu. Musím se dávat bacha. Oh, někdo další. Ne, kámo, moment. A z nějakého důvodu mám zase... Bože. Já potřebuju chill auro na chvíli. Já už mám v pohodě ten kon. Já jsem si dvakrát prieditnul kon v téhle hře. Nevím, jak je to možný. No tak aspoň na konci jsme měli pár normálních hráčů, rozdali jsme pár headshotů sniperem, takže nebylo to zase tak hrozný ta hra. Takže vám děkuju za sledování a mějte se hezky. Uvidíme se u příštího videa. Ahoj.